Ne, budeme dělat Ještě ne. Točím. Máte si uvidím, jak umíš Samsunga. Točím. Já mám si Samsunga. Jo. No tak vítejte u mého druhého videa už. Jmenuje se to Učení. A budeme opět učit našeho. Jak to se dí? Takže a už se začínáme houpat a jdeme na bučení. Au! Jo! Au! No ty vole. Tak to není teď. What? Au. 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 Mě z toho bolí. Au. Tak. Au, pičo. Hej, tak pojď sem, ne? Kameramane. Už to dostatečně bolí zadek? Jo. No tak pojďte ještě se Ne. pořádně. Je to přece drťoprt. Au. To je nuda. OK, takže bude stříp. Našeho pokusného králíčka. Jak? Budete moc tady vidět. Náš pokusný králíček zatím nic netuší. Čau. Zatím si tu hraje s ručičkama. Ale za chvíli uvidí, co se mu stane. Pokusný králíček si... Řekni, co jsi myslel, pokusný králíčku. Nevím. Co to mohlo být? Co si mohlo stát? Mohla tady vzniknout nová hora, že? Asi jo, No, náš pokusný králíček. Ve škole je sice chytrý, ale jako králíček je úplnej bablas. Takže jdeme trolit dále. Náš pokusný králíček opět nic netuší. Co to vyškola, to byl balonek? A jdeme. Ne, to si tady jenom nějaká myšprdla. Aha. Víš? Takže a takže Co se děje? takže tato trolba se nám trošku ne, vydařila se, nebo ne? Tak to jo. Asi, takže se vydařila. A náš pokusný králíček se ještě teďka klepe, jak se lekl. A je úplně červený. Tady nám svítí sluníčko. Tak. A teďka bude opět střih. Teď točíme. Hraje si zde na mrkvičkovém mobilu hry. Teď se mu začal vybíjet, tak to udělal zvuk, jak kdyby si ukousl. A tady máme naši mumii, která ho za chvílku podrazí pěkně. Tak, teď. No, bylo to, že? Ale jo. Nebojte, toto je pouze fejkový králíček. Pravý králíček leží zde na houpačce. Vidíte, jak si schrupnul? A i mobil ho přestal bavit. Mějte mi to huslo. Máš tam heslo nějaký? Bacha na tu Myslíš, že ne? Ne? Fakt ne? Jo. Fakt ne?
Takže to tak stačilo z dnešního. Stačilo z dnešního. Že už nebudeme Mumii zajímat. A ještě vám řeknu, to jsem já, Stu Players, člen, hlavní člen. A tímhle bych rád ukončil video. Doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli jo, tak nezapomeňte dát like. Tak. Ne, to bylo domluvené. Naše mumie není zase tak strašlivá. I když se bojí se ukázat. Naše mumie je velmi vtipná. Ale už to přesahuje všechny meze. Dejte like, dejte i odběr, jestli se vám líbí naše videa. A my vypneme toto video a jdeme umrtvit mumii. Pomoc! Umrtvěte mumii. Musíme ji umrtvit. Ale mumie musí zůstat neodhalená, jinak by nás pronásledovala její kletba každý den. Každý den, celý den. Vidíš přesto něco mumie? Takže nazdar, mumie už se odhalila, takže končíme.